Tak dobrý den. Za nasánkové média představujeme jednotlivé formy možné dynamické prezentace. Tak tohle jsou seamlessové plazmy, což je jedna z možných forem dynamické prezentace. Je to náhrada klasických roll-upových panelů. Výhoda je v tom, že, jak už jsem zmínil, je to dynamické. To znamená, já jako zadavatel si můžu volit, co tam v daný den, v danou hodinu pustím za obsah. Můžu to sestavovat na sebe, na výšku, na šířku, prakticky jakkoliv podle mého užití a podle cíle, kterého chci dosáhnout. A další řešení, které tady na našem dynamickém stánku prezentujeme, které vy tady se mnou za chviličku uvidíte, tak je interaktivní výloha, kdy dá se říct, že je to náhrada klasické výlohy, ale doplněná o tu dynamiku, o tu dynamičnost a navíc o interaktivitu. To znamená, já si skrze tuhletu výlohu mohu pouštět já jako zadavatel, já jako majitel nějakého obchodu. Si tam můžu navolit, jaký obsah tam chci v daný den mít, v danou hodinu mít a klient si může interaktivně volit, co jeho zajímá. Naši klienti z korporátního segmentu hledají nový komunikační kanál. Tohle je jedna z možných forem, kdy jde o to, že všude je spousta výloh, nikoho už to dneska nezaujme. Jakmile něco na nás od někud vyskakuje, navíc je to doplněné o interaktivitu, kdy já si s někým ve výloze můžu rozprávět, tak to je to, co dneska opravdu získává na trumfu. Klienti přitahuje něco, když se můžou něčeho dotknout, čímž ovlivňují obsah a dění na té výloze, na té ploše interaktivní. Tak zde nasánkové média představují další možnou formu dynamické prezentace. Můžu si tímto způsobem prohlížet obrázky, můžu si tímto způsobem prohlížet nějaká klíčová sdělení, můžu si pouštět videa.